V životě ne. Epic pusuje. A jde mu to. Tak mu do toho zpíváš, jo? Teď to znovu. Dívej. Co jsi to chlast hulil dneska, hejmy? Já jsem po týdnu ranních směn a vyrobil jsem takových 590 skal za ten týden a mám to plný zuby. Tak to věřím. Tak to nemáš jíst, máš to vyrábět. Co to byla za písnička? She's a little runaway. School and fist. Oh, this is the money, play. Dobře, tak jsem ožel, no, dobře. A vypil jsem jich dost. Víš co, ty jak jsi vytvořil tu skupinu, ty nevytvořil skupinu, ty jsi vytvořil tu chatovací grupu v té městě, jak se to jmenovalo? Ne, ježišmarja. Paní nadlesní. No, co to bylo, já jsem to musel googlit, abych tam zjistil to heslo. Co jsi tam měl za heslo? 1, 2, 3, 4. Ježišmarja, aha. Takové heslo bych si nedal ani na zavazadla. No, to jako, co to je ta paní nadlesní? No, tak vypadá totiž.